Dámy a pánové, já jsem se k nadaným žákům nebo k problematice nadaných žáků dostal vlastně jakousi shodou okolností. Vzdělávání mě sice zajímalo vždycky, ale před více jak 20 lety, když můj táta dělal na gymnáziu kantora, tak jsme debatovali spolu o problematice právě velmi a extrémně nadaných dětí. On sám měl na gymnáziu 2 žáky, kteří měli takovéto nadání, a zjistili jsme jednu záležitost, která se ukázala už tehdy problematická. Tyto děti velmi často prostředí zatlačuje do kouta a jejich talent nebo nadání potlačuje, případně ho úplně zničí. To je bohužel v našem vzdělávacím systému častým problémem. Když vznikly kraje, vycítili jsme přirozenou příležitost, že bychom se touto tématikou mohli zabývat, a spolu s několika dalšími kolegy jsme se rozhodli, že založíme Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu. Podařilo se, dneska máme poměrně velkou organizaci, ale mezi tím uběhla celá řada let, kdy se děla spousta různých aktivit, která měla vést k tomu, že nadaní v našem kraji budou mít dobré postavení a dobré možnosti. Tady je možná dobré si říct, že musíme rozlišovat mezi nadanými a motivovanými. To je častá chyba, která se poměrně obecně dělá. Motivovaný žák je ten, který dělá sočku, může ho to bavit, rodiče na něj tlačí, to bývá častá věc, a on se snaží a má dobré výsledky. Nadaný žák může se chovat úplně stejně, ale má v sobě tu přirozenou možnost ty věci zvládat daleko lépe a daleko lépe vnímat spoustu souvislostí. My jsme se rozhodli věnovat se právě nadaným, kteří ve školách často projevují problémové věci, jako například, že zlobí, protože je to nebaví, často jsou chytřejší než jejich okolí, často jsou chytřejší než dospělí, kteří je vyučují, a to bývá problém, protože řada lidí tohle těžce snáší. Organizace, která vznikla, právě JCMM, vyvinula několik metod, jak tyto nadané podporovat. Nejprve jsme udělali to, že jsme se rozhodli, že budeme žáky testovat. To znamená, každý, kdo si myslí, že to nadání má, nebo jeho rodiče si to myslí, může se nechat otestovat a tím pádem, pokud uspěje, se dostane do programu podpory nadaných v Jihomoravském centru pro mezinárodní mobilitu. Současně umožňujeme vstup do tohoto systému i přes olympiády, případně přes sočky, ale tam už nám právě dochází k tomu průniku mezi nadanými a motivovanými. V dnešní době se spousta věcí posunula. Já jsem mezi tím měl možnost dělat na ministerstvu školství, řídit strukturální fondy, díky tomu se tady postavila vědecká centra, významně se podporovaly inovace. A Jihomoravský kraj se dostal do situace, kdy máme tady obrovské množství high-tech firem, obrovské množství vědeckých center, které nutně potřebují právě tyto nadané. Bez nich naše lokální ekonomika nikdy nepůjde tak rychle kupředu, jak by mohla. Proto jsme se rozhodli rozjet program, který se nadaným bude více věnovat, a navíc by měl dosáhnout toho, že bude nadané vyhledávat v celém prostoru Jihomoravského kraje. Protože čistě statisticky je to tak, že my bychom měli mít někde mezi 2 až 3 tisíci žáků na základních a středních školách, kteří mají extrémní nadání. My dneska víme o pár stech takových dětech, které tyto testy prodělali, a víme o nich. Zbytek nám někde uniká, my vlastně tak přirozeně nebo zvláštní cestou přicházíme právě o tyto nadané. Program, který dnes rozjíždíme a spouštíme, má vést právě k tomu, že tyto nadané dokážeme identifikovat a dokážeme jim poskytnout podporu, kterou potřebují. Chceme dosáhnout toho, aby v celém kraji fungovala síť škol, kde budou kantoři, kteří budou vyškoleni na to, aby věděli, jak s takovýmito nadanými zacházet, jak s nimi pracovat, jakou podporu jim poskytnout. Současně by JCMM mělo poskytovat podporu rodičům, protože tam bývá často problém. Rodiče se dostávají do situace, kdy jsou přesvědčováni právě třeba ze škol o tom, že to dítě je problematické, že zlobí, má špatné známky, a rodiče často neví, v čem ten problém je. Pokud budeme ten program rozjíždět tak, jak je naším záměrem, tak by si mělo dostat podpory právě v tom, že dokážeme nadání u těchto dětí rozeznat a říct jim, ano, vaše dítě potřebuje tyto specifické programy, takovouto specifickou podporu.
Já doufám, že řekněme za 4-5 let bychom mohli být ve stavu, kdy v Jihomoravském kraji žádné nadané dítě nebude mít problém tuto podporu dostat. My je dokážeme nalézt, dokážeme s nimi pracovat a pomoct tak významně celému kraji, aby se posunul kupředu. Smyslem tohoto projektu je právě to, abychom dokázali v rámci celého kraje poskytnout podporu všem nadaným dětem, i jejich rodičům, i školám, tak abychom nepřišli o žádného nadaného, protože náš kraj tyto lidi potřebuje a do budoucna bude potřebovat ještě víc.